nebojím. Potichu. Riamku, nekřič, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Bof. Nazdár. Vy nás sledujete, že jo? A jo, moje. To je tvoje. My to vezmeme domů. Tady mají bezpečnostní pás k miminkům. Jo. Musíš se připoutat, na? Ona se umí připoutat sama. Jede sama? Těšíš se na nákupy? Jo. No, to nebylo moc přesvědčivý. Těšíš se na nákupy? Jo. To je lepší. Ona už vybírá sklopy. Ona už vybírá? Jo. Ahoj lidi, tady, Stáňa. Ahoj. A malá A. A vítejte u šílených nákupů a dneska to bude probíhat tím stylem, že na co malá A neboli Ariánka šáhne, to musíme my se Stáňou koupit a zaplatit. Ano. Ano. Počkej, jak my? Ty. Jo? To je tvoje video. Je to moje video, ale platíš to ty. No tak to vůbec já odcházím. Pokud se vám tohle video bude líbit, dávejte lajky, odebírejte tenhle kanál, klikejte na zvonček a jdeme na to. Vypustíme mimino, jak se říká. Tak, domluvíme se, jo? To, na co šáhneš, to koupíme. Rozumíš tomu? To bude průser. To bude, jak si vybírá, co chce. Tak převejšilí. A co to je? To je jen podložka. Nechceš tohle třeba? Nepovídej. Já to chci. Vůbec. Koukaj, Jan, tam ještě to věc. Ne, ať se kouká sama, jo? Hej, ty nenapovídej! Mně říkáš, abych já nenapovídal, sama napovídáš? Baby shark, tu. Tak to vezmi. Šikulka! Balónky! Čím ona nějak je šťastná? Balónky, tolik balónků! Tolik balónů, cože? Wow! To chceš? Tak to vem. Budeme mít aspoň v bazénu vodní volejbal, nebo co to je? Těžký to je? A je tam míček? Tam, jo, je tam i míč. To si veme táta. Na, vem to. Ariánko, vezmi to do ručky, prosím. Šáhla. Nešáhla hlavou. Jak se schovala tam k mámě. Ariánko, já to potřebuju na jedno videjko, tak na to šáhni, jinak to nebudu dneska moc koupit. Prosím. Ona se myslí, že to je prank. Ariánko, koukej, šáhni, neboj se. Jenom ručkou dotkni. Takhle. No tak prostě máš smůlu. No tak já si to tam hodím sám. Je to rebel! Počkej, ty se z toho dotkla? Co? Ale nedala to do košíku. Ach jo. To máme podložku na zahraně. Ježiš, Maria, to je velký. Dobře, ale veme ale šáhla jsi na to. Malinký veme. Jak, mami, ukáž? Tak vem pink. Tak táta ti to vyndá, jo? Na. Jo. Není záč. Do košíku s tím, jo? Juhu. Na co jsi šáhla zase? Na tohle šáhla? Jo. Ariánko, ty jsi na tohle šáhla? No tak to vem. Ale je to těžký. Ježiš, to je těžký. Tak do košíku. Do košíku to dáme. Ty jsi na to šáhla? No, tak máme draka. Stačí nebo chceš ještě něco nakupovat? Ještě kupovat. Ještě chceš? Jo. Pište do komentáře, komu by se tohle nelíbilo. To chceš? Jo. Tak to vezmi. Hej. Stáňo. Mě bude bolet kapsa, mě úplně vykrvácí. Já jsem měl jednu hračku a byl jsem happy. Já jsem měla ani jednu, byla jsem happy. Pak jsem hodil bracha, měla jsem živou hračku až doteď. No. To mají smůlu, ty starší sourozenci. Ariánko, chceš knížky? Máš ráda knížky? Ty ráda čteš? To je lidová knížka. Bublinky. To ještě, baráček celý. A ještě nějakou chceš? No, šáhla na to, už to musíme vzít. Už to musí být. Nějaký miminka. Dvě na jednou. Teď už máš miminko. Ariánko, dávej pozor na to, na co šaháš. Ariánka udělá tohle. Tohle a už to musí táta koupit. Takže pozor na to, hochu. To není legrace. Na co jsi šáhla? A to ses opřela omylem úplně, to jsi nechtěla, že jo? Protože to je prázdný, vidíš? Tady někdo vykrad. Tam už nic není. Co
To je vtipný, jak takhle chodí. Tak, ale ty chceš Minnie Mouse, jo? No tak do košíku s tím. Ne, to jsou motorovky, to není pro mimina. Tohle nevypadá jak dětská hračka úplně. No, Arianka se nemůže rozhodnout, co bude dělat. Jdeme dál, prej tohle nechce, žádný oblečky. Takže počkej, omylem si šáhla tady na ty gumičky, to jsem si všiml, na. Nemáš záč, to jsi s omylem úplně koupila. Tak jo, Berto. Tak. No, tak to vezmi, šáhla jsi na to. Tak a už na nic nešahej, jo? Už na nic nešahej, prosím tě, já už nechci utrácet další money. Money. Tohle je ňuňu? Krásná stáňa bude. Tak no, tak vezme ještě tohle a jdeme. Jak je šťastná? No co jsi šáhla na tuhle sukinku? Jo, můžeš, no. No je, proč jsi na to šáhala? Chceš to? Jo. Tak to chtěj. To je kabelka? Víc zajímavý je to, co je pod tu kabelkou. Otevři to. Ariánko. Víď, tam je jenom papír, to je kabelka. Na. Bup. Chceš to? Víď, no tak jo, můžeš. Táto to vůbec nebolí. Co děláš? Ty se schováváš? Schováváme se před faninkama. Bychom je vylekali. Bof! Ahaha, nazdár! Vy nás sledujete, že jo? Ne. Ne? Jo, jasně, ale přiznejte barvu. Ty blbneš! Chytni mámu! Máma ti ujela! Ty umíš ji takhle couvat, jo, na nákupu. Ona tady cvičí. Aha, ona našla svoje milovaný vajíčka. To není dobrý. Fakt to chceš? Ty jsi na to šáhla. Tak já něco šáhnu. Šáhni si na mě. Na mě si šáhni. No, ne, to musí Ariánka šáhnout na to. Co děláš? To je, ne Stáňo, to je tvoje přání. Ariánka, šáhni. Ne. Máma to moc chce, máma to má strašně ráda, to je moc dobrý. To dítě vůbec nejde podplatit toto. Kup to mámě. Tak ne, no. Uděláme Stáni radost. Šáhni. Dobrý, je tam. Ta, ježiš, to ne! Co? Ty si jela i po těhlech? Ty blázne! My musíme vzít teď kvůli tomu, že ona se takhle projela po všech. Dvě balení mlíka. To je těžký. Jedno balení. Lidi, máte to úplně stejně, když jste na nákupu? A vepředu je to takhle jako zmačkaný a víte, že vepředu na to šahá hodně lidí, tak vemete vždycky tu věc, co chcete. Až ze zádu z regálu, aby byla úplně fungl nová, máte to stejně? Komentujte. Tohle? A teď si na to šáhla, tak to vem do košíku. Už si na to šáhla. Co děláš? Ještě chceš? Jak to nakupuje, vidíš to? Ty to máš ráda? Ty jo, Ariánko. Pičiško. Tak si ho vezmi. Ona chce takovýhle pití, jo. Já myslel, že jde Beko. Já jsem normálně myslel, že moje dcera jde Beko. Ona udělala tohle. Já myslel, že jako jde na Beko, ale ne, nejde. Ty koukáš na ceny, jo? No ty jsi tak hodná. Jak je šťastná. Je hezký, že je šťastná, ale vůbec třeba neví, že jí to prostě strhnu z výplaty. Ještě se mi pítí, dokud to táta chce koupovat. Platit. A Ariánka vybírá jen věci, co fakt chce. To se mi líbí. Ty bys taky vybírala to, co chceš? No, jasně. No. Nevybírám věci, co nepotřebuju k životu. To je pravda. A mě jsi vybrala proč? Abych zjistila, že tě nepotřebuju k životu.
To je smutná pravda. Dotkla se z toho, víš to? No, tak to vezmi. Už se z toho dotkla. Jak je šťastná! Ty jsi taková herečská role. Arianko, kde je ňufík? Ukáž. Tady. Tady je ňufík, správně. Enjoythemovement.cz. Správně. Jak sama tlačí. Arianko, koupíš si nějaký plínky? Jo. Tak pojď. Tak a vezmi je do košíku, do vozíku. Normálně Arianka chce uklízet? To je krásný. Je pravda, že Arianka ve své kuchyni nemá ani jednu houbičku. A má tam furt jako uklizeno, jak je to možný. Čum, ona je ve vzduchu. Čum, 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 ještě, pojď Arianko. Jo! To nejsou plíny. To nejsou plíny. Hmm. Tak dej to do košíku. Kozík. Košík. Kozík. Počkej, nejsou nějaký ve slevě, Arianko, koukej po slevách. O, už si na to šáhla, pozdě, vezmi to. Šikulka. Ne, teď jsi šáhla i na ten, tak musíš vít ten i ten. Ty jsi šáhla omylem na dva. To neví, co po nich chceš, nerozumí ti řeči tvýho kmeru. Tak, ty budeš kakat ještě. Počkej, oni jsou nějaký rozbalený. Ty jsi silná. Jo? Je to těžký? Pojď tátovi. Pojď sem, pojď sem. Tak mi utekla dcera, no, sorry. Pojď sem, mám tě. Pojď sem. Stůj. Stůj. Arianko, nekřič, buď ticho. Pšt, pšt, poticho. Pšt, pšt. Arianko, nekřič, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Stůj. Už ticho, jo? Už budeš ticho? Ticho budeš už? Pšt. Tak Arianko, pojď sem. Pojď k tátovi. Arianka řekla, stačí už, takže jdeme už na pokladnu, jo? Pojď, takhle chodíme, Arianko, takhle chodíme. To je ono, ještě. Vytáhni peněženku, vytáhni platební kartu. Arianko, určitě si fasovala ve školce dětskou platební kartu a budeš platit. Penízky. Penízky máš? Kde? No. No tak to bude dneska muset zase zaplatit táta, jak vždycky. Tak Arianko, musíš teď veškerý tyhle věci vyložit sem na pás. A jo, moje. To je tvoje. My to vezmeme domů. Jak jsi ale vzala ty ubrousky a lízátka, to je vtipný. No a už to povezem domů, Arianko, domů. Není zač. Arianko, ty tady máš dost hraček, OK? Tady máš hračku. Ty chceš tamto, jo? Ty chceš tu kabelku? Tu kabelku s jednorožcem nám pán musel vzít, protože stála 25 halířů a to nám prostě za tu cenu nechtěli prodat. Měli tady nějakou interní chybu, takže Arianka je teď smutná prostě. 6837. Tak, kartou prosím. A ještě tady vás obdaruju, co nechtěli. Děkuju. Cena nákupu, prosím vás. 6837 korun. Co na to říkáš, slečno Arianko? Je to moje pitíško. Je to tvoje pitíško, jo? A tohle zaplatíš ty? Jo? Šikulka, nedrž... Nedrž se toho. Ona se toho nedrží. Pojď sem. Nedrž se toho, to tě hodí hubu. Tady, ty být dobrý češtin. Oh yes, lidi, nákup je tady, za chvilku ho budeme dávat do kufříku. My moc doufáme, že se vám tohle videjko líbilo, pokud ano, dávejte lajky a odebírejte Stáňu, odebírejte Arianku, odebírejte hlavně mě. Světlo! Arianka nemá YouTube kanál ani Instagram, pokud má, tak je to fake a vytvořili to fanoušci, jo?
stejní fanoušci, co nás dneska pronásledovali v tom obchodě. My bychom vás chtěli ze Stáňou pozvat na Tady Campy, určitě se přihlašujte dole v popisku na Tady Camp a taky vás chci pozvat na workshopy, který letos ještě dělám s Jem a Vovou, ale příští rok opět budu jezdit sám s trenérama. Já se s vámi loučím, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších klupaťoučkých videí. A nestrácejte ponožky. Kusu, kusu. Ale jako zamávej lidem, dej mi to. A zamávej lidem. Ahoj! Jo, a náš merch samozřejmě najdete na enjoythemovement.cz. Mějte se fanfárově, čau. Ahoj.